Ejhoj, akorát jsme dostřeli video, které uvidíš za chvíli. Říkám my, protože s tímhle videem šíleně moc pomáhal Hesty. Jak už se samotným natáčením, tak s kamerou. Fakt prosím, navštivte jeho kanál, právě tady teď máte kartu. Jeho kanál si zaslouží obdiv, natáčí podobným stylem jako já, takže myslím si, že by se nám jeho tvorba mohla líbit a určitě ho podpořte lajkem nebo tam zanechte odběr. Video nám dalo opravdu velkou práci a proto budeme rádi za jakýkoliv pozitivní ohlas, like, komentář či sdílení. Takže fakt, pokud se ti video líbí, tak zanechejte nádherný like, prostě jdi tam dolů, ať zmodrá. Fakt budu za to moc rád, když tady dáme třeba takových 140 lajků, bylo by to fakt super, nás to podpoří v tom, co nadále děláme a dá nám to takovou tu ukázku toho, že chcete víc podobných videí. Co zhlédnutí to lajky? Samozřejmě, pokud se ti video bude líbit natolik, že jsi ochotný ho sdílet, tak určitě neváhej a udělej to. Pro tebe je to jenom chvíle, ale noví diváci nám vždycky pomohou v tom se rozvíjet. Takže tohle by takhle z úvodu bylo všechno, sorry, že to zase okecávám, užijte si video. Ikonova kuchyně, pam pam. Ahoj! Vítej u mě v mém království. Ikona? No. Ale tady bydlím já. Tak pojď. Dneska budeme vařit výborné mary, protože já jsem šéf kuchař Ikon. Pojďte do toho s náma. Dneska budeme vařit cringevič, neboli cringe a sandwich. To jste ještě nevěděli, dáme pánové. Ale nejdřív, aby se nám dobře vařilo, vám řeknu vtípek na začátek, který mě učil sám Jarda Kovář. Ikonova kuchyně, pam pam. Uvidíme se po reklamní přestávce. Já, good race today, very good weather, i kind problem, mindski is good prepared. Chcete, aby vaše lyže taky good prepared? Navštivte náš e-shop lyžegoodprepared.cz nebo zavolejte na naše telefonní číslo lyžegoodprepared. Děkuji moc a užijte si zbytek vašeho oblíbeného pořadu. Komerční pauze, jsme zpět a mezi tím, co já jsem kajil nahoře, no dobře, to jsem vám říkat nemusel, tak mi Hesty připravil nějaký suroviny, takže jdeme se na to mrknout a dáme 100 000 lajků do 2 hodin pro tohle video, já v to budu doufat, jdeme na ty suroviny. Ikonova kuchyně, pam pam. Takže začal jsem asi klasicky houskou, že jo, jestli chceme prostě mít sandwich, tak potřebujeme nějakou kvalitní housku from Penis Market. Máme tady housku, ale Hesty, chybí mi nůž. Co s tím? Výborně. Takže teď si rozkrojíme naši houstičku nádherně. Musíte to umět, musíte v tom mít ten grif, jako mám já. Teď bych potřeboval normální příborový nůž, Hesty. Máme nové máslo. A to si zaslouží 100 000 lajků do 2 sekund. Ikonova kuchyně, pam pam. Uvidíme se po reklamní přestávce. Dobrý den, mé jméno je Pepa z Depa a chtěl bych se vám představit tuto samolepící pásku. Drží na jakémkoliv povrchu. Pojďte se o tom přesvědčit sám. Tak, a tady můžete vidět náš subjekt. Jak vidíte, páska opravdu drží. Takže můžete volat na telefonní číslo, které máte právě tady na obrazovce, a nebo navštívit naše webové stránky lepicipáska.cz. Takže, po komerční přestávce jsme tady s novým máslem. Děkujeme firmě maslo.cz za to, že nám zaslala víc než jedno máslo. Jdeme domazat náš cringevič. Tak. Takže další surovinou je dušená dětská šunka. Tohle je šunka nejlepší kvality, je udělaná z nejlepších dětí a jdeme si ji rozbalit. Takže máme tady nůž z CSK, stál mi 100 euro na Steamu. Donate. Vezmeme si naši kvalitní šunku. A šunka
Musíme do ní dostat ten vítr, ten vzduch, aby byla co nejvíc nadýchaná, co nejvíc kvalitní. Takže do ní prostě musíte jemně začít řezat takové pásky. Takže, jelikož jsem říkal, chceme to mít trošku vzdušnější, trošku víc na toho babicu, taky vyrovnal. Takže uděláme takový letní mix, dáme tam hezky salátovou okurku. Takže vezmeme si nůž a jdeme krájet. Co je? Koukně na to! Můj malíček, krvácí to! Hrozně to bolí! Tak, dáme toho okurku. Takže rozkrojíme si takhle hezky papriku. A... Tak. Další věc je tady ocet. Tak a nalijeme tam trošku octu, nesmíme to přehánět, takže jenom trošku tak. Rozřízneme si takhle merunku. Dobré. A to je hezky merunku. Další věc, která by určitě stála za zmínku, je džem. Tak jako... Tak. Věc, která nám to zpestří. Ať to máme takové různorodé. Tak, počkej. Tak. Teď bych ještě... Jel asi do finiše. To byl špatný nápad. Takže tahle strana té housky už je teda... ...hotová. Vezmeme si sarnovou pastu od firmy Pasta. Nakreslíme tady nádherně C jako cringe. Takže tohle je náš spokojený zákazník Hetman 87. Zdravím. Tohle je má nová specialita. Ale ikone, chybí tomu nějaký dobrý nápoj. Máš pravdu, Hetmane. Jak jste slyšeli, můj pravidelný zákazník nebyl dostatečně spokojen. Chybělo mu pití. To mě teda zajímá, co si pro mě tentokrát hezky připravil. Jdeme mixovat. Ketchup, ten je na denním pořádku. Zjistíš, že mě srandu, ne? Nech to! Zdravím, Hatmane. Nečekal jsi ani tak dlouho. Zde je tvůj vysoce kvalitní drink. Velmi dobrá. Lidi, po naučení z tohoto videa, nedělejte ho lidi. Co? Co tvoje reakce? Kámo. Bylo to dobrý.